Tento pořad vám přináší MAM Reality, hlavní partner anket Miss Sport Českolipsko a sportovní sympatiák Českolipska a MyFitsClub Wellness a Fitness v centru České Lípy. Tak zdravím, jmenuji se Martin Válek a jsem hráčem Arsenalu Česká Lípa v futsalových fázole. Tak nejvíc si vážím strávených let v Mladé Boleslavi a následovně startu v České fotbalové lize. Tak určitě bych si chtěl ještě zahrát znova vyšší soutěž a nejlepší by bylo, kdyby to bylo právě s Českou Lípou. Tak od malička vlastně byl mým vzorem Tomáš Rosický. Postupně pak jsem hodně obdivoval Marka Kuliče v Mladé Boleslavi a v poslední řadě jsem hrozně rád, že jsem si mohl zahrát v jednom týmu s Honzou Bršinským. Tak vlastně celý můj život se točí kolem sportu, takže když to není fotbal a futsal, tak je to tenis, plavání, lyžování. Rád chodím do kina, takže vlastně celá kinematografie a už klasicky hudba. No. Tak fanouškům bych chtěl vzkázat, ať rádi chodí na fotbal, ne na fotbal, ať tě sport naplňuje, baví a ať žijí sportem, hlavně teda s celosportem. Mějte se hezky, ahoj.